Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Teďka nám VGčko začalo nabízet vyskakovací oférky, podobně jako tomu bylo třeba na Revko, co tak pamatuju, nebo no prostě pop-up oférka Dragona, kde je ještě ke všemu nějaký prémko, nějaký prémiový účet za myslím $9 nebo euro, mi lidi psali. A rovněž se mi taky začaly kupit některé otázky, takový ty klasický, jestli se Dragon vyplatí v této metě, jestli není zabitej metou, jestli se vyplatí vůbec kupovat Dragona, když máte ve hře Anihilátory a Smasher a takovýhle super věci, které naprosto balancují tier 7. A já jsem si řekl, OK, tak odpovím na všechny tady ty otázky hromadně tím, že si v tomhletom videjku zahrajeme dvě tři bitvy s Dragonem, což je prostě můj nejhranější tank ve hře. Všichni pravděpodobně, co koukají na tohleto video, tak už ví, co je Dragon zač, takže ten tank nemusím vůbec představovat. Víme, že to má 200 alfů, že to je light, skvělej, ale spíš se v tomhletom videu pokusíme breakdownout to, jestli prostě, jako i přesto, že to je skvělej tank, že to je kultovní tank a myslím si, že každý by měl mít Dragona v garáži už jen z principu, tak jestli opravdu jako za to stojí, protože přesně jak můžem vidět, prostě v enemy týmu Smasher a s trošku smůly já můžu jít jako na ránu do garáže, no. Akce X, tohle jsou všechno tanky, který ten tank bohužel jako zabili, co se týče tý mety. Takže uvidíme a podle toho, jak se bude dařit tady v těch bitvách, tak si potom dáme na konci videjka nějaký shrnutí, jestli se vyplatí kupovat tu pop-up oferku toho Dragona z nějaký ty 200 cca, anebo jestli to je prostě money waste. Gun handling, DPMko, pohyblivost, kamo, všechno úplně skvělý, je to naprosto, jo, to dělo vidíte, to je prostě slast, to dělo je opravdu slast. Tak, akce X nahoře, která bude crossovat, takže dám aspoň ránu. Chytej. Tak, svítím, ale to v zásadě vůbec nevadí. Přemýšlím, jestli bych neměl jít pomoct tomu Mucovi. Nebo ne? Nebo jo, nebo ne? Ale pantra dole. Mohl bych. Bych mohl jako zkusit tohleto. Uvidíme, aha, tam je ATčko. Jo, takhle, To není úplně Pac-Man. Samozřejmě obehrávat takhle sedmičkový TDčka je tak hrozně satisfying s tímhletím tankem. Zase silný hečka, 300 alfa, takže krásný, docela pěkná pene. Vozím tam nějaký hečka, jak vidíte, protože vám to dovoluje prostě probíjet. Teoreticky i tu akci X bych probil trošku štěstí na pene roll do zadku. Střílel jsem radši APčko, protože je důležité, abych teďka dával damage, nemůžu si dovolit dávat fail hečka. Radši 200 damage než 350, 100. Škoda, jsem dostal tuhle tu, no. Teď nejsem jistý, jestli to revko ustřílím vůbec. Jestli mi píkne bokem, tak by to bylo pok, no. To se asi nestane, že? Dobrý. Tak. A dva low roly, Jo, fakt low roll, no, na mě zle. Jako já to stihnu, jo, nabít, ale skoro jsem umřel na to revko tady. Možná kdybych se vyžral ještě kill na tu akci X, tak bych se vůbec nezlobil. Žádný byl jsem se nabil hýta. No. Ukázka číslo 1. Lemmyho je tank stále kompetentní. Stále kompetentní. Úplně čekám, jak teďka dostaneme nějaký double anihilátory, nějaký double smashery do enemy týmu a bude to velký špatný. Double Berlin. Smasher, nesmí chybět. A jsou to osmičky, což ale v zásadě s tímhletím tankem nějak úplně nevadí, protože máte 250 hity, takže v osmičkových matchmakingzích
jste schopný farmit 8 heavy, ne? Prostě máte pene. Zkusím růžek. Nemají žádný metko, nělejte. Bych teoreticky mohl být v tom růžku sám. Nic. Tak. Goldíky na anihilátora. Vážně si myslíš, že půjde anihilátor někdy koupit? Probuď se ze snu, šéfe. A jestli jo, tak tolik lidí kvitne tu hru. Pozor na smashu, true. Lavk tank, tak jako nepohrdnu, že? Hoř. A je dost pravděpodobný, že na 1v1 uhraju i toho Jachtegra, jako upřímně. Mě dá jednu, má malý dílo, a nebo velký dílo a lowroll mě, no. Počkej. Moc to ATčko. To ATčko je průser, hoši. Hoši. Já mám možná problém trošku. Dvaká damage, asi pohoda. To je škoda, že tady bylo to ATčko, abych to GTU si jinak utočil. Nevadí. I tried. To naši kucí vyhrajou, věřím tomu. Hele, stoková je strojka. Upřímně jsem nevěřil tomu, že probije to ATčko. No, to už doklepou tady, šup, JT. Do garáže, půc, tak škoda. Přemýšlím, dobrý. Už jsem se lekl, že by to ti naše mohli ještě prohrát, ale... Naštěstí se to nestalo. Druhý na damage, škoda, že tam bylo to ATčko, jinak bych tam mohl... Jinak jsem tam mohl z té bitvy vysekat ještě mnohem víc. Ale zatím teda... Takhle. Obecně vzato. Já si myslím, že Dragony je určitým způsobem power creepnutý. Respektive, že ho power creepnuli v ostatní premiáky. Osmičky, který přidávají, sedmičky, který přidávají. Mate je bez pochyby asi lepší light. Ale Dragon má prostě furt něco do sebe. A pokud prostě chcete nějaký lighta, chcete Dragona, nebo jste chtěli prostě Dragona, tak za tu cenu, ta popoferka, úplně super. Plus jestli k tomu je ještě nějaký prémiový účet nebo něco takového. Což lidi psali, že jo, takže pravděpodobně jo. Což je cool. Což je hodně cool. Ježíš, prosím. Type je puk. A je strašně pěkný ten tank prostě, jako, prostě dragon, prostě to je terminus technicus. Když se v Blizzu řekne dragon, tak všichni ví prostě, nebo všichni ví, o čem je řeč. Prostě dragon. Jo, yeah, no. Já se stakl zase o něco, o šutrák nebo tak. Nechci už se stakovat, prosím. Tak.
Jako rozhodně souhlasím s tím názorem, že Dragon v této metě mnohem lepší než typ 59. Protože je pravda, že za stolik hrozně broken sedmiček v té hře jako, nebo je, Smasher, Annihilator a teda, ale celkově, jak je prostě na tom týru 8 mnohem víc prémiáků, fakt jako dobrý metka, RACčko, Zen Defender, Chimera, jsi, proč by někdo hrál typa 59 dobrovolně? Okej. Okay. No nechápu tenhle bounce. Čtyřicetdevítka vystřelená. Ne, mě dal ten léve, ne. To je špatný, tohle hoši. Nade tady, mně to bylo úplně jasný. Bohužel, tohle nebyla ta bitva. Nešlo nic, ale já si myslím, že ty ukázky předtím opět nějak, jako nějakým způsobem showcase Dragona. Myslím si, že v pohodě. A doufám, že tady to videjko bude odpověď pro vás všechny, kteří jste se mě ptali. A spamovali jste mi DMs všude jenom, kde to šlo, jestli se to vyplatí nebo ne. Hele. Je to asi docela v pohodě kauf. Rozhodně bych nějak nad tím. No ne, že bych nějak nad tím jako nepřemýšlel. Prostě, nevím, já ten tank nemít a padnout mi ta offerka, tak ho kupuju prostě. Asi nějak takhle bych vám to řekl. Takže tak, bude video na T28 HTC. Hele, zatím to v plánu nemám. Proč, ona taky padá nějaká offerka nebo něco takového? To nebyla ta hra. A i tak jsem třetí na damage, prostě naše četa osmiček. Jo, fail platuna, tak hold nevadí, no. Takže tak. Hele, dobrý, video na Dragona, chtěl jste ho, tady ho máte. Doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že jsem vám nějak pomohl rozhodnout se, jestli koupit nebo nekoupit. Pokud se vám videjko líbilo, určitě hoďte palec nahoru, pokud jste nový, tak smash dat odebírat button, ať vám neuniknou žádné další nový videa a streamy. Čekněte popis, pro všechny důležitý odkazy a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Vy, co koukáte na streamu, my pokračujeme. Zatím se mějte, moc krát děkuji za sledování ještě jednou a zatím ahoj.